Tak dobře. Řekněte mi to v 5 větách. Jednoduše. Mnichov je obrovský diplomatický úspěch. Na který z nepochopitelných důvodů nejsme hrdí. Nerozumím. Beneš vycházel ze 2 naprosto správných předpokladů. Za A. Válka je nevyhnutelná a za B. Německo ji prohraje a stejně tak každý, kdo se s ním spojí. To je jasný, ne? Dneska možná ano, ale v roce 38 ne tak docela. Benešova strategie je jediná možná. Hraje o čas. Potřebuje, aby se Německo projevilo jako agresor vůči někomu jinému, pravděpodobně proti Polsku. A aby se otevřela západní fronta. Ale než se tak stane, nesmí Československo zmizet z mapy Evropy. A zároveň se nesmí stát ani spojencem Německa, to je hodně důležitý. Proč bychom se my měli stát spojencem Německa? Protože nejméně 55% československého parlamentu je pro Německa. Kdyby se o Sudetech hlasovalo v parlamentu, parlament jejich odevzdání jednoduše odhlasuje. No a proč se o tom teda nehlasovalo? Protože Benešovi se povedlo dosáhnout toho, že se parlament od března 38 neschází. Takže Beneš s odevzdáním části území souhlasí? Nejenom. On tuhle výměnu Francii přímo nabízí. Tajně. Musí vytvořit zdání, že Československo je prozápadně orientovaná demokratická země a zároveň zabránit přímému útoku Německa. Takže v květnu 38 Beneš tajně instruuje francouzské diplomaty, aby prosadili jeho plán. Odevzdání části území státu výměnou za návrat německých židů a demokratů. Celý je to ovšem zdržovací manévr. Který teda vyšel, nebo ne? Víceméně ano. Jediný problém je v tom, že Francie s Anglií se dohodnou s Hitlerem na postoupení mnohem většího území. Najednou jde o celý Sudety. A to je ta zrada. Ale nedohodnou se na mnichovský schůzce, ale o celý týden dřív. Tak to už je jedno kdy, ne? Jenom zdánlivě. Takže takhle vypadá náš den číslo 1, noc z 20. na 21. září 1938. Na hrad přichází ultimatum britského a francouzského vyslance požadující odevzdání Sudet. Beneš předstírá rozhořčení. On skutečně byl rozhořčený. Ale přesto přesvědčí vládu, aby ultimátum přijala. Což je protiústavní čin. O změně hranic státu může rozhodovat jenom parlament. Který se neschází. Přesně. Ano, ale i to Beneš elegantně vyřeší. Hodžova vláda odstupuje. Na její místo nastupuje nová vláda generála Syrovýho. Ale to protiústavní rozhodnutí té minulé vlády zůstává v platnosti. Jenomže, jak tohle vysvětlit lidem? Je národ tak inteligentní, aby tohle to pochopil? Beneš si myslí, že ne. A rozhodne se sehrát divadlo. Odstoupení vlády. Ne. Všeobecná mobilizace. Zdánlivě vynucená masami, ale ve skutečnosti dlouho dopředu chystaná akce. Ježišimarja. No ano, Ježišmarja. Posvátný okamžik českých dějin. Všeobecná mobilizace v 38. Z vojenského hlediska naprostá pitomost. Generální štáb se přesouvá do Vyškova, což je 70 kilometrů od rakouských hranic. Německý stíhačky a bombardéry tam můžou být během několika minut. Hitler samozřejmě chápe, že jde jenom o hru a na mobilizaci nějak nereaguje. Co tvůj děda? No ano, můj děda na rozdíl od Hitlera zářijový mobilizaci věří. Ten pocit národní jednoty všech lidí, ten je autentický. Ale mylnej, byl to jenom happening, který naštěstí po týdnu ukončí generálové československé armády, který otevřeně prohlásí, že jít proti Hitlerovi by byla sebevražda, jak vojenská, tak i politická. Takže 29. září se v Mnichově podepíše to, jak bude odevzdání Sudet technicky provedeno. Československo to opět přijme. Opět protiústavně. Opět protiústavně a stává se oficiálně první obětí nacismu. Ale zároveň se stává i vítězem psychologické války, který dosud vítězil Hitler. A to jenom díky tomu, že jsme Francii vnutili úlohu zrádce. Počkej, vnutili. Přece tady pořád zůstává ten fakt, že Francie porušila mezinárodní smlouvu, kterou s náma měla podepsanou, ne? To v 30. letech udělala každá země. Polsko mělo smlouvu s Německem. My jsme přijetím Mnichova zrušili smlouvu se Sovětama. To bylo bohužel naprosto běžný. Ale jenom my jsme z toho udělali exemplární případ. A navíc od října 38 do března 39 v sobě pěstujeme onu domnělou křivdu natolik, že nás ani nenapadne přestat vyrábět zbraně, které teď logicky padnou do rukou Hitlerovi. A když Hitler o rok později útočí na Francii československýma zbraněma vyrobenýma po Mnichovu, máme z toho škodolibou radost. A tohleto, to je to skutečný francouzský trauma.
Československý tanky na Loáře. Ale jsme okupovaná země. Celkově to je tragédie, ne? Proč? Ztráty na lidských životech minimální. Poškození budov a památek zanedbatelný. A hlavně se po válce ocitneme na straně vítězů, což vůbec není samozřejmé. Načež následuje další Benešův husarský kousek. Podaří se obnovit ne předválečný, ale předmnichovský hranice. Ze kterých vyženeme Němce. Prostě zázrak. Zázrak. Jeho plán vyšel na 100%. Ale má jednu slabinu. Jakou? To bys chtěl vědět. Nemůže se k němu přiznat. Ve chvíli, kdy se v Norimberku všichni omlouvají za Mnichov, nemůže Beneš přijít a říct: dobrý den, já jsem Beneš. Tohle to jsem všechno ze zákulisí podporoval, to prostě nejde. Musí tuhletu hru hrát dál. A on ji hraje dál. A to i přesto, že ho spousta lidí označí za zbabělce a vlastizrádce, který nedovolil československému národu bojovat. Ale Beneš v tomhle postoji vytrvá až do smrti. Osud národa je mu přednější než jeho osobní pověst. A proč se o tomhle neučíme ve škole? Dobrá otázka. Protože Beneš nedomyslel jednu jedinou věc. Úspěšnost mýtu, který sám pomohl vybudovat. Mýtus o nemožnosti se bránit je v téhle společnosti tak populární a oblíbený, že ho tenhle národ použil kdykoliv něco kolektivně zvoral. Volby v roce 1946, 48., 68. Na všechno máme jednu jedinou výmluvu. Nemohli jsme bojovat ten jeden týden v roce 38. Zlomilo nám to páteř. Mnichov 1938. Strhující drama zrady. Událost, která přímo vedla k rozpoutání druhé světové války. 10 dnů, kdy se rozhodovalo o osudu československého národa na dlouhá léta dopředu. Den první, 20. září. Britský a francouzský vyslanec předkládají prezidentu Benešovi Hitlerův požadavek na vydání Sudet Německu. Následující den ráno vláda tento požadavek přijímá. To vzbudí obrovský odpor lidu. Je vyhlášena generální stávka, jejímž výsledkem je pád vlády. Lid dále požaduje, aby byl svolán parlament a sestavena nová vláda obrany republiky. 22. září je jmenována nová vláda, která vyhlašuje všeobecnou mobilizaci. Do zbraně je povoláno okolo 1 milionu mužů. Prezident Beneš stále věří, že Francie dodrží spojeneckou smlouvu s Československem a v případě ozbrojeného konfliktu bude stát na naší straně. O konečném osudu Československa má rozhodnout schůzka 29. září v Mnichově. Za Německo Adolf Hitler, za Itálii Benito Mussolini, za Velkou Británii Neville Chamberlain a za francouzskou stranu Edouard Daladier. Nehledě na smlouvu mezi Československem a Francií připojuje nakonec Daladier svůj podpis pod dohodu s Hitlerem. Zrádný akt je dokonán. Prezident Beneš přijímá dohodu s donucením. Vrchní velení armády dává povel k ústupu. Pohraniční pevnosti jsou vydány nepříteli bez boje. Zatímco Daladier a Chamberlain jsou po návratu ve svých zemích vítáni jako hrdinové, české pohraničí obsazují německá vojska. Nastává nejtěžší období v dějinách českého národa.